jsem se učil hrobařem jezdit s línou, jezdit s brákařem, kopat hroby byl můj ideál. Jezdit s línou, jezdit s loříkem, s černou rakví, s bílým pomníkem, toho bych se nikdy nenadál. Profese hrobníka funguje již po staletí. Ve 13. až 15. století měli jako pracovníci katolické církve svěcení na úrovni jáhna. Za první republiky byli veřejnými činiteli a ve společnosti zaujímali stejné postavení jako faráři nebo velkostatkáři. Špatná pověst hrobníků vznikla až nástupem socialismu. Aby se hrobník stal opravdovým hrobařem, musí splnit výuku v rozsahu 100 hodin v prostorách cvičného hřbitova. Zde si student osvojí teorii i praxi pohřbívání. Absolvent, který získá rekvalifikaci, je pak plnohodnotně připraven na zkoušku profesní kvalifikace. Připravit hrobníky na svou budoucí profesi bylo úkolem pilotážního kurzu v rámci UNIF 3. My jsme se to snažili postihnout v teoretické rovině a v rámci té omezené časové dotace. Moje profese je obchodní zástupce pro prodej vojenské techniky pro sběratele. Je to úplně něco mimo obor, který tady vlastně se učíme. A je to akorát důkaz toho, že ten kurz je tak solidní, že to dokáže naučit člověka, který vlastně z toho oboru je skoro úplně minimální. Samotná zkouška se skládala ze dvou částí. První část, teoretická, zjišťovala základní vědomosti frekventantů z oblasti práva, hrobnického řádu, ochranného pásma pohřebiště a hydrogeologického průzkumu. V praktické části pak hrobníci museli vykopat hrob, otevřít hrobku, zakopat hrob a provést základní proces exhumace. Je tady nějaký základní vzor na tom cvičném hřbitově, kdy prostě tam se naučí ty základy a přirovnal bych to tak asi k autoškole, kde vás prostě naučí jezdit se 105kou, škodovkou a absolutně potom neovládáte sedmičkové BMW, ale odvozujou, je to podobný. Pak zase základy exhumace, tady děláme cvičně, to znamená, nejsme schopní postihnout všechny alternativy, které je čekají v budoucnosti. Všichni žáci byli během studia samostatní a vzorně se připravili na zkoušku, o čemž svědčí i samotné hodnocení. Já bych to hodnotil dobře, překvapivě všichni uchazeči toho pilotního programu se s nimi spolupracovalo velice, velice dobře a je na nich znát, že to nejsou lidi jako z, když to řeknu ošklivě, z ulice, protože prostě už mají své zkušenosti na hřbitově za sebou a o tom to byla ta spolupráce snazší. Mezi účastníky kurzu byla také žena, která zvládla stejně dobře zkoušku jako její kolegové. Výkop hrobu je jistě pro ženu náročnější, i to ovšem zvládla na jedničku. Co se týče kopání hrobu fyzicky, co se týče otvírání hrobek, tak to není zase až tak těžké. Speciálně teda kopání hrobu mi přijde těžká práce, hodně těžká. Všichni bez výjimky byli nadšeni a budoucím uchazečům o cech hrobnický kurz vřele doporučují. Mě to dalo všechno, co mohlo, protože jsem vlastně na začátku tu nevěděl skoro nic a díky pánům, díky kurzu, díky vzdělávacímu institutu jsem teda dosáhl téhle profesní dovednosti. Prakticky člověk nemůže vidět všechno, jo. A dost věcí, třeba člověk se i naučí nebo pochytí tady. Je tady dobrá parta. Měl by to být trošku člověk, který ví, co dělá a proč to dělá. Část veřejnosti stále nahlíží na profesi hrobníka negativně. Vlivem společnosti na ně bylo uvaleno velké stigma. Postupem doby se ovšem situace obrací k lepšímu a snad v budoucnu předsudky zcela vymizí. Pořád ještě veřejnost na ty hrobníky kouká tak jako s despektem. A jsou určitý výjimky, kdy už ta veřejnost se chová osvíceně v tom či onom městě nebo obci nebo na základě nějakých zkušeností. Kameničina, zedničina, kvalitní řečnický přednes a zodpovědnost ke své práci. To vše jsou základní kvality dobrého hrobníka. Všichni absolventi pilotážního programu úspěšně obstáli u zkoušky a obhájili tyto vlastnosti. Nám nezbývá, než jim pogratulovat a popřát hodně štěstí ve své profesi. Děkuji, pánové.